Zdarec, tady ten velký a dneska bych vám chtěl ukázat a říct, jak se mi cestuje z Ostravy do Brna českýma drahma a nebo regiojetem a jaký tam jsou rozdíly. Když jsem měl přátel z Ostravy, tak jsem si zarezervoval špatný jízdenku na regiojet. A musel jsem využít služeb Českých drah. Takže první věc, která mě čekala, bylo to, že České dráhy neměly přímý spoj do Brna. Takže jsem to měl s přestupem Břeclavy. A v rámci toho jsem jel spojem vlastně z Polska. Ten vlak se skládal z polských a českých vagónů. Takže si ale neukážem, kolik jsem tam měl místa na nohy, protože ten vlak byl úplně plný. Ale věřte to, jak jsem vysoký, tak jsem tam byl nasardinkovaný, protože jsem tam prostě neměl rezervaci a musel jsem do té dvojky. Potom v dalším vlastně vlaku z Břeclavy do Brna ten vagón byl vlastně složený ze slovenských a českých vagónů, takže tam se potom můžete podívat, jak prostorní u vagóny jsou na Slovensku, protože tyhle videa už dělal Jaro, dám vám link do popisku videa. Cesta byla příjemná, neměli jsme zpoždění, takže v pohodě. Ale žádný občerstvení a nic. Takže to je cesta s českýma dráma a jak to vypadalo s regiojetem. V první řadě jsem vlastně si rezervoval druhou třídu, standard a vlastně krásný kupéčko, šestka, byl jsem tam sám a měl jsem možnost samozřejmě si objednat občerstvení, takže kafe zadarmo, voda zadarmo a vlastně byl jsem spokojen. S tím, že jsem tam potkal jednu jakoby nepříjemnost na té cestě, že v rámci cesty Ostrava-Brno se dá objednávat přes aplikaci Regiojetu, akorát, že tam měli nějakou softwarovou nepříjemnost, takže nešlo objednávat. Ale ten steward, vlastně, když jsem mu to řekl, že nejde objednat přes aplikaci, že bych chtěl kafe, tak mi mile odpověděl, že budu muset počkat a během 5 minut mi to kafe přineslo. Takže jaký pro mě jsou ty výhody a nevýhody toho cestování? Rozhodně preferuju regiojet, protože velký místo na nohy, skvělá obsluha vlastně těch vlaků, máte tam kafe a vodu v rámci dané jízdenky, což v rámci druhé třídy se vám u českých drah nestane, protože to kafe si tam musíte zaplatit, musíte si ho koupit a ne všude ve vlacích jsou prostě ty jejich bufety
nebo jídelní vozy. Takže jaký zkušenosti máte vy? Napište mi to dolů do komentářů a budu se těšit na to, v jakých vlacích a proč cestujete vy. Mějte se fajn a u dalšího videa zase naschle. Kdybyste mě chtěli podpořit v dané tvorbě, můžete jakýmkoliv příspěvkem na účet a nebo můžete rovnou sejmout QR kód a poslat mi příspěvek. Mějte se fajn a zdarec!